Šli jsme do zápasu s tím, že to je kvalitní soupeř, věděli jsme, že ten zápas bude mít kvalitu a bohužel hned na začátku, asi v 5. minutě, jsme si nechali dát docela hloupý gol, kdy Kikin Frýdek to navéd a vystřelil krásně do šibenice. Bohužel, nebo ve hře jsme zase tak nepropadali, si myslím, dobře jsme kombinovali, ale do 25. minuty nám soupeř nasázel další dva góly, takže to bylo 3-0. A myslím si, že to nás docela položilo, ale je to takový smolný, protože ze tří šancí jsme dostali tři góly v podstatě z celého zápasu. Druhý poločas si myslím, že už jsme byli i lepší než Sparta. Zavřeli jsme na půli a oni se snažili hrát jenom na breaky. Dostávali jsme se tam druhou půli asi tak do tří šancí a myslím si, že ještě jsme měli šance na to srovnat celý zápas a odjet minimálně, nebo nechat si aspoň bod tady.